Tak jsme vyrazili na výlet do Deer Parku, zase jak dvě buzny s předsedou akorát, ale protože jsme ekologický, tak ještě jdem vyrecyklovat nějaký lahve. Tohle je jediné místo, kde se v 15 000 městě nechá něco zrecyklovat, jiná až to ty kavky házejí jenom do popelnice všechno. Takže udělali jsme si váječný výlet. Nacházíme se v Deer Parku, kousek od města. Tady v těchto místech kempoval Aragorn s Legolasem a kojáci z Rohanu tady taky kempovali, jo. A tady spadl tamhle trpajzlik, jo, jak povídal o těch ženských, že vlastně nemají ženský, že to jsou klupatý, vole ty trpajzlici. Koho to slyším? Není to Legolas? Je to Legolas! Má luk? To Vinnetou to nebude. Ale to ucho? To bude elf. Asi Legolas. Teda, Vinnetou přišel, sorry, Legolas. Legolas, si prosím tě, pověs nám, co se tady tenkrát stalo. Řekni, jak to by tenkrát bylo. A prosím tě, tak tady v téhle scéně, tam prostě měli ty rohanští jezdci a prostě tam ze zhora na ně hupli ty ošklivý vrci. Jo, tak nějak to bylo asi. Paráda. Tak já zase běžím. A to bylo v kterém díle, prosím tě? Prosím tě, nevím, asi v jednice nebo ve dvojce. Asi ve dvojce. Dobře, utíkej dál, Legolasy. Nechci tě zdržovat. Včera jsme se vykropili se starým Jacksonem v hospodě a povídal, že se tady bude točit pokračování Pána prstenů. Říkali, nevím, byl ožralý jak cip, ty vole, říkali, já Pán prstenů 5 věží, nebo co? Vypadá to jako sranda, už není to sranda.